Jodin, Marnice. Jodin, Marnice. I've just finished the autopsy on the last body. You can examine it. If you feel that your stomach can stand up to it. Já jsem právě dokončil pitvu toho posledního těla. Ty ho můžeš prozkoumat. Jestli se cítíš, že tvůj žaludek to může ustát, vydržet. Právě jsem dokončil pitvu posledního těla. Vy si ho můžete prohlídnout, prozkoumat. Vy ho můžete jít prohlídnout, prozkoumat. Jestli si myslíte, že to váš žaludek vydrží, ustojí. Zvládne. Jsem právě dokončil pitmu na tom posledním těle. Vy ho můžete prohlídnout, prozkoumat. Vy můžete prozkoumat toho, to tělo. Jestli se cítíte, že váš žaludek, že vaše břicho, že váš žaludek to může ustát. Stand up to something, přečkat, bez toho pohromy, co odolat, čemu snést. Jestli si myslíte, že váš žaludek to dokáže snést, ten pohled na to tělo. Nic novýho břeknutí nemám jí. Tak si to uložím a končím. To si prohlídnu později. Ha. Hezky postupně. Budu brát ty dveře. A co tady? Mrtvolky. A co tohle? Chirurgický instrument, nástroj. Surgical instrument. Chirurgický nástroj. Surgical nástroje, podobně surgical instruments, chirurgické nástroje. Surgical instrument, chirurgický nástroj. Skákej.
Tělo připravené pro pitvu, na pitvu. Tělo připravené na pitvu, na pitvání, rozpitvávání. Nějaké tělo, jedno tělo připravené na pitvu. Prostě nějaké tělo připravené na pitvu. Aktivovat nějak, co to je? Co to je? Tak, se podívám tu ženskou. Tak to je ta Maja. Jak zpytované. Otevřený hrudník. Jestli to taky neudělala ta příšera, ten démon nějaký. Ta hruď je rozdrcená, všechny kosti byly zlomené. Hrudník je rozdrcený, všechny kosti jsou zlomený, všechny kosti byly zlomený, všechny kosti jsou zlomený. Co je ve skřínkách, velká lékárnička. Nějaká srčka. Nic. Malá lékárnička. Chirurgický nástroj bych mohl použít na ty mrtvolky. Trochu jasně pošťourat. Možná trochu ještě víc vykuchat. Rozkuchat je trochu tím. Prostě osondovat tím. Očekovat. Zkontrolovat prostě. Protože na toho chlapka zkusím použít ten chirurgický nástroj, když ho tady měl už připravený u sebe. Chirurgický instrument použít. To nepracuje, to nefunguje tady. Tady se to použít nedá, jak je vidět. Tak na tu ženskou bych to mohl zkusit použít. No, udělal jsem to, zvládnul jsem to. Povedlo se mi něco extraktovat z ní. Něco z ní vytáhnout. Šťourat z ní něco, se mi povedlo. Chirurgický nástroj mi zmizel z inventáře, takže už se v ní nemůžu pošťourat moc víc. Korpse sample. Mrtvolý vzorek, vzorek mrtvoly. Korpse sample. A kind of scale covered with dried blood. Nějaký druh šupinky pokryté zaschlou krví. Scale, nějaká šupina. Scale. Šupina, ryba, to bude šupinka se schlé lidské pokožky. Slupka, listová pochva, kukuřice podobně. Nějaká šupinka. Nějaká šupinka pokrytá uschlou, zaschlou krví.
Taký druh šupinky, krytej za schlou krví.